Praze zabudoval robot z Brna. Vydezinfikoval v testovacím módu nemocnici na Bulovce. Krom zdravotnických zařízení se může uplatnit na letištích, nádražích a nebo na dalších místech s vysokou koncentrací osob. Díky UV záření, které vysílá, ničí bakterie, plísně i viry, včetně nového typu koronaviru. Po úspěšné prvotní fázi testování pracuje výrobce na druhém typu stroje pro běžný provoz. Důležitá součást boje proti koronaviru – dezinfekce. Nově s ní má pomoci čistící robot, kterého vyvinuli v Brně. V chvíli, kdy přišla situace s karanténou, vlastně objevila se tato situace s covidem, v průběhu asi 4 měsíců jsme nástavbu na toho robota vlastně vyvinuli. No a je to v podstatě princip celé té technologie mobilního robota. Jezdí po prostoru a do vzdálenosti 3 metrů plus minus vlastně dezinfikuje ty prostory, znamená ničí bakterie, viry, plísně. Přes počítač se robotovi nastaví trasa z bodu A do bodu B. Když se mu pak v cestě objeví nečekaná překážka, dokáže ji objet, případně zastaví. K dezinfekci prostor používá robot ultrafialové záření. Na každé místo svítí přibližně 20 minut. Jedno z prvních testování uskutečnili vývojáři v nemocnici na Bulovce. Umožnili nám asi na 4-5 místech udělat testy. Ty testy dopadly velmi dobře. Nemocnice byl ten první cíl, na které jsme mířili, nicméně jsou to veškeré veřejné prostory, takže například letiště mělo taky zájem o nějaké testování, ale jsou to i naši zákazníci, běžné výrobní haly, kde jsou společné prostory, jako jsou šatny, jídelny a další místa, kde se kumuluje větší množství lidí. Firma teď pracuje na druhém modelu, který už nasadí do reálných prostorů. Kromě dezinfekce může robot třeba přepravovat materiál. Stačí pouze vyměnit jeho vrchní část. Vlasta Macháčová, televize Seznam.